Normálně, Martinku Švobodo, myslíš si, že umí tenhle čert jeden kotrmelec? Ne. Ne. My si to tady myslíme všichni. Myslíte si, že umí tenhle čert kotrmelec? Sledujte! Ne. Sledujte! Tak pozor, Marťo. Lobe! Jo? To nebyl kotrmelec, ty. Jo, nebyl. Kotrmelče, kotrmelec je, že musíš na zem pěkně, tady pěkně takhle ze zadu se přemotat a vrátit. No, to si namožu hrb. Vidíte, je to leno, je to leno. Umí, zatleskejte mu, já koukám jako blázen. Čerte, čerte, ale pět bych nedokázal, Martinku, tvoje básnička byla krásná. Další. Pojď za panem Mikuláčem. Čert teďka udělal kotrmelec na lentilkách, přátelé. To se jen tak nevidí. Já jsem si narazil hrb. A máme tady dvojici. Vy budete zpívat duo, jak se jmenujete? Zlobidlo a zlobidlo. Zlobidlo a zlobidlo se nikdo nemenuje. Možná v pekle. A vy se jmenujete přece nějak hezký. Adam. Opadám. Adam a Eva! Já jsem se lekla, tak je to Emma. Protože kdybyste byli Adam a Eva, tak já se rozplynu a už tady nebudu. Ale Adam a Emma, to ještě unesu. Pojďte zpívat Adame a Emo. Mikuláš ztratil pláž, Mikuláška soukni, hledali, nenašli, byli oba smutní. Pane Mikuláši, to bylo o vás a říká se tam, že jste ženatý, je to pravda? To není pravda, ale to je taková veselá písnička, tu vymysleli lidé, já vám za ní moc děkuju. Zvoneček zvoní, můžete si jít pro odměnu. Tady je fronta, to je peklo. Yeah.